Liga Malé Kopané v Příbrami už klepe na dveře a proto se vedoucí týmu sešli na společné schůzce, aby projednali některé novinky, které letošní ligu budou provázet. Tou nejzásadnější asi bude změna hracích termínů. Více nám prozradil Milan Vančát. Takže dnešní schůzka byla schůzka vedoucích týmů současných a hlavním bodem projednávání byla změna hracího systému, kde byl teda navržen hrací systém na pondělí a na středu místo současného systému, kde se hraje jenom v sobotu a v neděli. Takže tohle byl hlavní bod a prakticky jediný, který se dneska projednával. Jak jsou na tom týmy oproti loňsku třeba? Tak když se budu vyjadřovat k týmům, jak se vyjadřovat k téhle změně, tak vesměs to bylo neutrální. Většina týmu bylo, že jak původní hrací systém, tak i ten nový není problém. Potom byly 3-4 týmy, které určitě v týdnu, a 2-3 týmy, pro které je hraní v týdnu problém. Na to bych rád teda zmínil, že pokud by hrací systém byl pondělí středa, tak už se přihlásili další 3 nové týmy do soutěže. Takže pokud by nějaké týmy skončily, tak tyto pravděpodobně je nahradí. A osobně si i myslím, že ty týmy, které momentálně řekly, že by to pro ně nebylo schůdný, tak už se tady za zády jedná o jejich spojení, takže ve výsledku si myslím, že zas tak drastický úbytek týmu by určitě nenastal. A jak se připravovali na začátek ligy vítězné týmy z minulého ročníku? No, žádná speciální příprava neproběhla, protože kluci jsou tak nějak rozesetí taky po republice, někdo studuje, někdo pracuje v Praze a tak dále, takže speciální zimní přípravu nemáme, chodíme trénovat, kdo může, jak mu práce dovoluje a nějakým způsobem fungujeme spíš online a tam domlouváme tu taktiku a tu obhajobu, jakým způsobem k tomu přistoupíme. Dnes tady na schůzce padlo, že bude změna vlastně termínu, kdy budete hrát. Dělá vám to nějaký velký problémy? Myslím si, že pro náš tým vyloženě ne. S klukama jsme to řešili, jestli mají s tím problém, nemají. Většině klukům to vyhovuje naopak, že budou mít ty víkendy volný, zahrajou si večer v týdnu, takže za náš tým to asi není problém. Tak scházíme se s klukama každou neděli vlastně na třetí základce v hale. Bylo by to určitě lepší venku, ale lepší aspoň si takhle jít kopnout a dát si to do nohy, aby jsme se nějak připravili. No. Za chvilku to začne, tak už se těšíme. No. Dneska jste se tady bavili o změně termínu, vlastně kdy budete hrát, dělá vám to nějaký problémy třeba? Tak určitě pár klukům to problém dělat bude, co hrajou velkou vejš jako divizi a takhle, takže ty trénujou přes týden často, takže s nima počítat nemůžu. Máme tam taky pár kluků kamionáků, takže tam to bude taky problém, ale nějak to dáme dohromady a popereme se s tím. Na závěr už je třeba jenom říct, kde se budou zápasy odehrávat. Bude se hrát zase na Spartaku Příbram. Jediná změna, která nastane, je, že nebudou současně 4 hřiště na umělé trávě, ale pouze 2. A bude se hrát každý týden a nebude se hrát jednou za 14 dní. No a poslední otázka, kdy se předpokládá, že by liga začala? Tak liga začne, jako je obvykle, to znamená buď poslední týden březnu a nebo první týden v dubnu.